Vítáme vás v Sitport studiu u 8. dílu investiční terapie. Ty jsi viděl všechny díly? 9. Počkej, ty vole, tak... Míra nepočítá ty, ve kterých měl blbou performance. To byl... Máme první. To byl úvod jak z nosu zase tohleto. Ale... Jak to zjistím? Podíváš se na počet dílů na Spotify. Tam ale nemáme všechny, ne? Na to máme tam číslo posledního. Jo, to je pravda. Jo, tak 9. Pardon. Tak vás vítáme Máme jubilejní kulatý výročí. u 9. dílu investiční terapie. A to je dobrý mimochodem, protože většina podcastů prý nepřežije svůj 3. díl. fakt? To jsme řekli, když jsme natáčeli Říkal jsem 7? Ne, když jsme natáčeli ten 3, tak si říkal, že teď je to ten bod, že prostě většina podcastů se do toho 3. ani nedostane. Ne, že udělá 3. Jo. a tím končí. Jo. No tak bychom hustý, bychom na 9. A nebo to říkal možná ten týpek, že tam byl tu hodinu zavřený s náma. Taky možný. Ale tentokrát teda v netradičním složení. Co? Sedí tady úplně stejný lidi, co tady sedí. Já jsem chtěl být vtipnej, ale se mi to nepovedlo. No zase bohužel. Jako snažíš se, ale spíš ale marně. kolem sebe. Ale na čem jsem přemýšlel, když jsme se bavili v předminulém díle o Clubcard. Pamatuješ si na to? Clubcard. No jako těch jako supermarketových těch věrnostních kartičkách. To ti napadlo, když jsme teď si šli ti koupit ten Red Bull a ty se s ním ptal, jestli vám byla kartu. A já jsem řekl, že nakupuju jenom u Čupra. Jo, přesně tak. A já jsem nad tím přemýšlel v tom smyslu, že když chodily ty čísla z inflace, nesměj se ty Magore, že když chodí, nebo když se měří ten spotřebitelský koš, ze kterého oni hází potom ty procenta, jak se to zdražilo prostě, těma metodama, kterýma se to měří, tak oni tam hází ty ceny, které jsou, že jo, bez věrnostní karty, ne? To znamená, když tam jdou do Teska. Takže vytvoříš ten CPI index. No, a vytvoříš ho prostě s těma drahýma vejcema a ne těma, když dáš Clubcard kartu, že jo. Ty vole, tohle je taky ten level, jak mi vždycky někdo pošle nějaký, jako dirácký úryvek z nějakého TikToku. To je ten účet na Twitteru, co se jmenuje TikTok Investors. A jsou tam přesně výtahy z těch odpadních podcastů. Když tam vždycky někdo řekne nějakou takovouhle píčovinu, jak to ty říkáš ty. Takže jelikož se nechci dostat do dalšího výběru. No počkej, to je reálný zamyšlení, jako oni tam nemůžou, nebo jak se to jako... To no dobře, tak Míro, ty jsi vyučoval něco jako ekonomii. No. Doslova vyučoval. No. A řekneš tohleto. No, tak jasně. No ale vem si, jako tím, že oni ti udělají tu Clubcard, tak doslova určitě, vyučoval. ne, jak máš ekonomii, nebo v Matěru, já už nevím, kde se to probíralo, protože já jsem tu školu radši jenom jako prolez, tak tam přece bylo, že oni se ti snaží zbavit toho přebytku, ne? Jakože ten přebytek je v podstatě to, že když ty, nevím, jdeš si koupit sušenku a řekneš ty za sušenku bych dal klidně třeba pade a koupíš si za 40, tak prostě tam je rozdíl těch 10 korun. No jasně, ale to nesouvisí s tím, co jsem říkal. No souvisí, protože pak máš různý ty strategie, třeba ty množstevní slevy, které se ti zdají jako hrozně super, ale ten distributor, prodejce nebo výrobce, tak vlastně se ti prožere do tady tohoto přebytku. Že vlastně ty nakonec jako dáš mnohem víc peněz, než by si byl původně ochotný dát. Okay. A myslím si, že tyhle ty Clubcards a tyhle ty věci je v podstatě něco na tenhle způsob. Nemám to absolutně promyšlený, ale přijde mi, že to bude určitě tenhle ten... Ty bys si nekupoval jenom u Čupra a šel občas do Teska, jo. Tak tam uvidíš, Tebe. Že máš mě taky, samozřejmě. A uvidíš tam cenovku, dejme tomu plácnu, za co třeba? Za rohlík. Za rohlík, no dobře, ať se to hezky jako vysvětluje. Za rohlík, tak tam bude třeba 3,50 korun. Ne, a Tesco Clubcard bude za 1,90. A když pípneš prostě na tom terminálu nebo na té pokladně, když pípneš kartu, tak se ti tam prostě udělá sleva. Ale když děláš statistiku, který dělá Český statistický úřad, nebo já nevím, kdo měří inflaci, asi oni, tak oni přijdou a mají spotřební kože, tam jsou rohlíky, chleby, sýry, vejce, já nevím co všechno. A vezmou cenu, já nevím, jestli průměrujou Albert, Tesco a Lidl, nebo jak to funguje. Předpokládám, že nevezmou z jednoho shopu. Ne, ale oni neberou... Všechno to je Baumax. Oni neberou přece cenu z Clubcard, ne? Já nechci se do toho zamotat, jo, jenom jsem nad tím přemýšlel jako filozoficky a hrozně by mě zajímalo, jak to funguje.
A to asi teda, když na tebe tak koukám, na to asi nepřijdem tady spolu ve dvou. No tak jako je to vlastně jako zajímavá myšlenka. No, takže možná, že byla jako v podstatě uměle ještě vyboostovaná ta inflace tím, že se nepočítala klapka. Že se do toho, no protože ono zrovna v to období, kdy se začalo také brutálně zdražovat, tak ono i začalo být velmi populární, nebo ty shopy, nebo Tesco s tím přišlo prostě z ničeho nic, že najednou vyboostovalo ceny úplně brutálně, ale z Tesco Clubcard můžeš dosáhnout jako zaplatíš třeba o 20% méně za ten nákup. Jako tak je otázka, jestli náhodou cena prostě v tom inflačním roce z Clubcard nebyla prostě stejně vyšší než cena minulého roku bez Clubcard. To jo, to nezpochybnuju, ale jde o to, že přece jenom to nemuselo být o tolik nutně, to groceries, nebo jak to nazvat, tyhle potraviny, tak tam vyšly prostě, nevím, plácnu 15% vejš, než byly, no a reálně to třeba bylo 5. Když by si měl Clubcard. Víš, jak to myslím? Jo, vím. Takže to právě si myslím, že tyhle ty marketingové strategie těch řetězců mohly mít vliv zásadní z mýho úhlu pohledu na výši inflace jako maloobchodních. Tohle by byl dobrý nápad na nějakou diplomku. Jako ono, když to začal říkat, tak jsem si říkal, že to je přesně tenhle ten jako bot, na kterým nás zase udělal nějaký kripl na Twitteru. No, ale přece jenom to má hlavu a patu. Ale má to hlavu a patu. Ne, tak tam se to nějakým způsobem, ne, tak asi na všechno tu neuplatníš, že jo. Otázka je, jakoby, v jaký míře to oni berou, jakoby, jestli to je cena, jako, za kterou oni to dostanou do toho jako obchodu. To je podle mě prodejní. To jako nemůžeš mít jako velkou obchodní ceny, ti nedefinujou, že jo. No, jestli tím nepřičteš nějakou průměrnou jako marži, co si účtujou, víš, jakože. Nevím, podle mě tam, jak se ta inflace měří, je to cena, která jde koncovému spotřebiteli. Prostě to, co máš normálně dostupné. Takže. Dobře, takže vlastně jsme nemuseli ani zvyšovat ty úrokové sazby, aby jsme ztratili inflaci. Stačilo si koupit byla kartu a nic byste v podstatě nepocítili. Tak no. Když jsme teda u tohohle malou obchodu, tak mi ještě napadá, my jsme spolu rozebírali, naposled jsme analyzovali spolu firmu Campbell Soup Company. Jo. CPB, zkrátka. Ano. A která v podstatě s tím malou obchodem jako velmi souvisí taky. To je firma založená v Americe, teďka nevím kde, jak bych kecal, která začala s prodejem tomatových, jak se mu říká, polívek, rajčatových polévek, který říká tomatová už konzerv prostě s tím a nevím, vznikly v roce, dokonce tady to napsaný, 1869, v 19. století. Velmi stará firma. Prošla si, že jo, velkou krizí, jak se tomu říkalo, Velká deprese? Nebo? No se nějak říkalo, ne? A čemu? Tý polívce nebo? Velká hospodářská krize. To jsem tím chtěl říct. Great Depression. Tak, tím si, jako, že mají za sebou jako velkou historii. A jo no, protože ono, když ti rachla ta burza a všechno spadlo, tak bylo jasný, že nejvíc toho postihne je výrobce tomatových polívek. To byla první rafinérie, co ty Vietnamci, co Japonci chtěli bombardovat potom v roce 41. Tak, já nevím, jestli tomu chceme něco říct, možná, že by to asi bylo dobrý, ne? No zatím si řekl jenom, že existuje. Že existuje a že vznikly z tomatových polívek. Tak já tady mám k tomu napsaný, že dneska už pokrývají velké množství známých značek trvanlivých potravin. Oni dělí ty svoje produkty na meals and beverages a snacks, což mi přišlo docela jako vtipný. To je to jako jedno a to samý. To znamená, no ne, tak meal je v podstatě takový to už jako jídlo. Oni tam řadí polévky, omáčky. No oni budou prodávat takový ty, na tom hrozně jedou prostě Britové a Američani, to jsou takový ty polotovary. Ano. Když prostě někam zajdeš, vezmeš si to, rozmrazíš si to a za 2 roky se divíš, že jsi morbidně obézní. No, přesně, to narážíme téma z minulého podcastu a tomu se radši vyhneme tentokrát. Ano, tomu se radši vyhneme. A do těch snacks tak řadí logicky sušenky, nějaký keksíky, prostě popcorny a tyhle ty věci, které oni normálně dodávají. Tak, je to firma, která má dlouhodobě stabilní dividendu, okolo 3%, což je pro někoho taky může být zajímavý a nic jako extra to nemá, ale taky informace. A dlouhodobě mají pozitivní free cash flow. Takže prostě. Já bych to ještě jakoby vzal z takový té ptaší perspektivy, ale proč by vůbec člověka, kterýmu, nevím, je 30, 25, 35, a investuje, proč by ho vůbec ten sektor měl zajímat, když prostě každý den vidí prostě, nevím, jak narostla Nvidia, jak
Nevím, co ještě jiného jde, že Apple teď zase koupil nějakou další AI firmu. No a proč by si řekl, že v tenhle ten moment prostě já jako nějaký investor nebo člověk, co se tímhletím způsobem spoří, tak proč mě má zajímat výrobce tomatových polívek, když tady můžu jet čipy prostě a házet punchlines. Můžeš jet, můžeš samozřejmě. Já nevím, to asi záleží jako člověk od člověka, mě možná nějaký zajímal tvůj názor, ale já bych to viděl skoro tak, že buď si zvolíš něco dlouhodobého, stabilního, co není závisí na nějakých výkyvech, trendech, AI a podobně, jako třeba Nvidia. A Nvidia má nebo tyhle ty technologické firmy jsou, když to řeknu jako tak, jak to cítím, jsou jako pod tlakem toho, že musí neustále inovovat, neustále prostě jsou pod tlakem toho, že musí táhnout ten peleton prostě těch technologií a na rozdíl od toho prostě Campbell Soup si prostě jedou tu polívku furt stejnou a soustředí se jenom na nějaký jako marketing a toho, jako jak jinou akvírovat další firmy a dodávat. Tak to cítím já, no. Zajímá mě, kam jsi směřoval možná ty? Já směřoval, jako já často uvažuji vždycky prostě nebo mám takovou ani nedefinovanou jako mentální mapu těch jednotlivých odvětví a firem a to jsou firmy, které jsou teď nějakým způsobem se budu snažit je pojmenovat, tak možná se pak opravím, ale taky ty firmy, co jsou, taky ty technologické firmy, co jsou prostě jako všichni je znají, je to zajímavý, všem to dává smysl, každý chápe, protože to někdo investuje, jsou předmětem prostě různých debat, lidi si rádi o tom povídají, vlastně tě baví tě, když si o té firmě čteš, jo. Pak jsou firmy, které jsou prostě takový, řekněme, takový je prostě, všichni je znají, je to taková ta firma, co, abych ještě uvedl příklad, u té, co je třeba ta Nvidia, může to být Apple a tak dále. Tesla. No ne, počkej, Tesla ne. Pak máš ty firmy, to je takový ten středej průměr, který všichni znají a to je, nevím, Coca-Cola a tyhle věci, co prostě raketově nějak neroste ta hodnota, cena té akcie, nicméně lidi si to koupí, protože prostě Coca-Colu znám a takhle, jo? A je to nějaká jistota. Pak jsou firmy, které jsou prostě takový ty meme akcie, řeknu, jo, a to jsou zase firmy, které každý zná a vlastně lidi na nich prostě jako částečně i gamblí a tyhle věci, to může být třeba Tesla nebo prostě nějaký ty prostě malý firmičky, co třeba vůbec ještě žádný zisk nebo revenue nemají, ale stejně ty akcie prostě lítají sem tam a lidi z nějakého důvodu baví si je nakupovat, prodávat a tak dále. Jo. No ale pak existuje ještě skupina, která vlastně si z každých těch skupin trošku má svoje zástupce, alespoň splňuje jistý jejich parametry a to jsou firmy, které absolutně nikdo nezná, firmy, které jsou velký, nikdo je nezná, nikdo ho nebaví se o tom bavit. Když si teď mi popisoval tuhletu firmu, tak jsem tady chtěl prostě usnout a jít domů, protože mě to absolutně nebavilo. Jo? A to jsou firmy, které díky tomu, že vlastně nikdo je z nějakého retailových investorů nebo malých investorů je nekupuje, tudíž není tam poptávka z jejich strany, zároveň spousta velkých investičních fondů, co třeba trhem hejbou, tak si to tam do toho portfolia moc nedávají, protože když jste portfolio manažer fondu, tak váš největší nepřítel ani není tak trh a krize, ale jsou to vaši vlastní investoři, kteří vám dávají peníze a každý týden se vám rozhodují volat, co vlastně máte dělat a jak na to, že oni by to vlastně viděli víc. Jo, takže prostě jako i vůči nim musíte někde ustupovat a házet tam něco, co oni budou tam rádi vidět. Jo? Často třeba i proti vaší vůli, ale vy jste placený z poplatků, co prostě oni vám tam, z těch peněz oni vám tam donesou. Takže když si máte vybrat, jestli jste loajálnější svojí profesi a odmítnout je, anebo svojí rodině, který musíte přinést večer tu tomatovou polívku, tak radši vezmete ty peníze z fíček a jdete na tohle. Jo? Ale co jsem vlastně tímhletím chtěl říct, je to, že tyhle ty firmy, tím, že jsou stranou té hlavní pozornosti, tak jsou často za dobrou cenu. Jo? A prostě jednou za čas se stane to, že trh přestane být aspoň na chvíli koukat na Teslu a takhle, nebo zároveň co na ní kouká, tak zároveň se prostě jako všimne, a tady je prostě nějaká extrémně nudná, hnusná firma, která ale prostě stojí, nevím, $40 za akci a má stát $60 za akci. To je skoro příklad toho, jakém bylo. Ty stojí nějak tahle, dokonce i co se tahle číselně týče, nebo kolik to ty stojí ta akcie? Nemáš to tam někde napsaný? Můžu se podívat, tady mám akorát napsaný PI poměr 15,9, že byl v momentě, co jsem dělal tu analýzu. Jasně, no. Což je pod průměrem S&P momentálně. No jasně, ale co není, jako S&P je dost vysoko, ale proto se podle mě vyplatí do těle firm. 42 v premarketu, dneska máme 15. března. Ano.
42. A my ji máme ohodnocenou přesně na nějakých těch 60, ne? Co si pamatuju. Ano, přesně tak. No, což znamená, že vlastně, když se podíváme na finanční data, dáme tomu nějaký středně pesimistický nebo řekněme nějaký racionální výhled, tak prostě ta firma může vlastně o 50% vyrůst na hodnotě podle tady těchto ukazatelů. Ale zase prostě, ona nějakou dobu prostě nevyroste tam hned, protože přesně nikoho to nezajímá, všichni koukají absolutně jinam. Jo? Čemuž vlastně jakoby já rozumím, že ty lidi koukají trošku jinam. Ty jsem nedávno mi poslal kamarád, co pracuje v jednom velmi dobrém kryptofondu, tak mi poslal zajímavý článek a ten vlastně diskutoval to, nebo zaměřoval se na nějaký, nebo pozoroval, já nevím, jak to pro boha živýho říct, tak jak ve Spojených státech nebo v západní Evropě, jak mladí lidi jsou čím dál tím méně spokojení s tou svojí ekonomickou situací a často se dívají na svoje rodiče a svoje prarodiče a říkají, že oni to měli v podstatě lehčí. Ta stará generace si říká zase ne, vydržte hubu, přestaňte si kupovat avokádový sendvič prostě za $20 a všechno bude v pohodě. A ten článek vlastně jakoby přišel s tím, že podle průzkumu, co si ten autor článku udělal, otázka, jakou to má vypovídající hodnotu, ale když se zeptal prostě jako mladých lidí, jako myslíte si, že vaše jako ekonomické vyhlídky jsou horší, než byly vašich rodičů a hodnotíte je obecně pesimisticky, tak 80% mu napsalo, že ano, 10% že ne a 10% řeklo, že neví. Jo? Takže když ti 80% lidí řekne prostě, že to vnímají prostě špatně, tak dobře, ty můžeš prostě se na to vykašlat, říct jim, tak si nekupuj Teslu, pracuj a kašli na to, jako jsem to vždycky dělal já, ale na druhou stranu prostě musíš vnímat nějaký ten celospolečenský, brzy celospolečenský, protože tady ta mladá generace je čím dál tím početnější, nebo lidi, co z ní pochází. No a oni, když si všimnou, tady jsem si vytáhl ty údaje z toho článku, že v 60., 70. a 80. letech, když to zprůměroval, tak když jsi chtěl koupit barák ve Spojených státech, tak to bylo 4,5 násobek tvýho ročního platu. Dneska to je 7,5 násobek. Jo? Když jsi si tenkrát... V Americe teda. V Americe. Když jsi si v 80. a 70. letech v Americe chtěl koupit akcie S&P 500, indexu 500 největších amerických akcí, hodně populární teď u nás skrze to investovat, tak v těch letech, kdy prostě byly ty boomers a generace X, když naše rodiče, prarodiče, nám je kolem 30, tak si stoupil 150 až 219 akcí. Dneska si za roční příjem koupíš 18. Jo? Takže najednou ty prostě jako zjistíš, že dobře, sice tady OK, dávám tady prachy zbytečně na avokádo, to je jako hezký. A dobře, ať se mi za to vysměje, prostě ten nějaký starší člověk. Na druhou stranu prostě tady, když se podíváš na ty reální čísla, tak minimálně pro ty lidi v těchto zemích, pro ty mladí lidi, ty vyhlídky jsou horší. A co oni udělají? Jako mají dvě možnosti. Buď se s tím smířit, což ale většina asi nechce, a druhá možnost. Jakmile se objeví jakýkoliv způsob, ať už to je gambling, krypto, cokoliv, co jim slibuje potenciální prostě jako zlepšení těch vyhlídek, tak potom půjdou. A ten článek vlastně uzavíral s tím, že všude teď vidíš, že prostě nárůst gamblingu, jo? Ještě se vyvíjí ty aplikace, u nás ty live sporty a tyhle věci, jak můžeš hned prostě sázet, že to je v podstatě jako obce, která se ti hned splní, to je ten sázka na ten sport, na ten zápas, co se zrovna díváš. Takže ten článek predikoval, že do budoucna právě lidi se budou přesouvat k těmhletěm meme akcím, kryptu a těmhletěm prostě jako meme coinům, shitcoinům a takhle, protože jejich největší feature je to, že jsou volatilní a nabízejí potenciální zisk, protože pro ty lidi tohle je jediný způsob, jak se dostat zpátky z té mizérie. A končím ten svůj dlouhý monolog, omlouvám se za to. Ne, úplně v pohodě, jako je to pravda, připomnělo mi to po-covidový nebo covidový šílenství z AMC a který byl ty GameStop prostě, GameStop a tyhle ty firmy, ještě něco to bylo, Blueberry. Nepamatuju si to už. No, něco, prostě tyhle ty firmy, které jako jeli
jeli bomby, no. Takže to mi připomněl právě ten Magořinec. Ale abychom dokončili ještě tu myšlenku o CPB. Já omlouvám se. No v pohodě, jsme malinko odbočili. Tak já mám tady nějaké jako rizika nebo vlivy na tyhle ty maloobchodní řetězce, jsem si vypsal. Tak jako jeden z nich je samozřejmě inflace, o který se tady já se skloňuje. Vlastně my jsme s tím dneska začali podcast. Takže... Jasně. A jak to funguje tam vlastně, jak to vlivní ten... Tak jak oni by se s tím mohli popasovat, když to řeknu jako lidově, tak je, že oni můžou zvýšit ceny, nicméně v tom, co máš, to, co oni dodávají, tak je tam docela vysoká konkurence. Není to jediná tomatová polívka, nebo není to jediný snack. Chci říct, že není jediná firma na světě, co vyrábí prostě. Nebo jediný popcorn. Tak to nechci. Jo? Takže ta cesta číslo 2, kterou taky známe i od nás, prostě z Čech, je, že budeš zmenšovat balení. Prostě ne, to úplně přiznáš, budeš mít trošku prázdnější pytlíček těch lejsů třeba, jo, a podobně, prostě všichni známe, jak to dopadne, nebo trošku menší tyčinku, prostě dělají to všichni, dělá to Nestlé, dělají to. Lejs si mimochodem nekupujte, protože moje žena má bramburkárnu a jestli si koupíte prostě něco jiného než její bramburek, tak přestanu dělat podcast. Tak, potom tam mám vliv, který teďka už není úplně asi významný, ale je to na tom taky závislý vzhledem k tomu, co oni dělají. Tak na to měl velký vliv i cenu obilí, to znamená válka na Ukrajině s tím docela jim s nákladama zamávala, protože Ukrajina je velký exportér pšenice a to je pravda, no. A ono v momentě, kdy Rusové měli celý to Černý moře jakoby pod kontrolou, teď jim to teda totálně vybombili celou tu flotilu, což je dobře. Tak že se jí báli v Africe, že tam bude hladomor, že tam právě nepřijde prostě tyhle ty produkty. Takže to byly taky jako krátkodobě vyšší náklady, teďka to je relativně stabilizovaný ceny obilovin. A potom tam mám jako riziko, který je spjatý s tím bodem číslo 1, respektive s oběma, tak je, oni si nesmí zkazit pověst těch značek. Není to z jedné značky, oni těch značek mají několik. Jako reputační riziko. Přesně tak. Takže jakmile to nebo sníží to balení, nebo zmenší to balení významně, že jo, tak to může mít dopad na tebe, jako na spotřebitel, otevřeš ten pytlík a budeš tam mít polovinu, než se byl zvyklý, budeš jako s prominutím nasranej prostě, že tě, já se snažím to říct slušně, ale nenapadá mi, že mě osrává. Takže pověst té značky nebo značek je taky důležitá, nebo když výrazně zdražíš, tak taky prostě to lidi přestanou kupovat, protože v tomhle tom jsou relativně senzitivní cenově. Myslíš, že jsou značky, jakoby v tom potravinářství, a teď můžeme fabulovat jenom, co si můžou dovolit se zákazníkům chovat prostě jako... Agresivně? No ne, ale jakože jsou značky, a ne asi jenom v tom potravinářství, co můžou prostě říct totálně jako fuck you. Jejich CEO může vylézt na balkon a začít házet prostě, nevím, šutry prostě po komkoliv, co projde. A ty lidi si stejně budou tu značku kupovat. A pak jsou firmy, podle mě, ve kterých stačí, aby prostě jedna malá věc se neto a ty zákazníci to v životě neodpustí. Tak já bych zrovna teda CPB nezařadil do toho první škatulky. Ale jestli to jsou opravdu nějaký takový jako náboženství, o kterým ty mluvíš? Ne, já spíš myslím jako, že tak oni vytvářejí, dělají snacky a tyhle ty prostě polotovary a podobné věci. A to jsou prostě jako, to jsou věci namířené na spíš střední až nižší pracující třídu. Nechci říkat nižší takhle. Jo, a tudíž prostě si myslím, jako, že jejich hlavní value proposition je to levný, máte to hned a takhle. Tak no, tam neoslníš asi ničím jiným, tam opravdu cena je důležitá, proto to považuji taky za riziko. No, takže to je tohle. Tak to ještě shrníme, ne? Za to mám ještě zajímavost. To, co taky zmiňujeme, když se nám ty firmy líbí, postupně odkupují vlastní akcie pravidelně, každý rok. Takzvaný buyback zpětný. Tak, přesně tak. Což je pozitivní, říkal jsem PI poměr 15,9, což mám tady poznamenaný, že vzhledem ke stabilitě té společnosti, té historii a pravidelné dividendě je jako dobrý, když se omezíme na ten ukazatel. Ještě tím, že přibyli nám nějaký, jsem fláknul mikrofon, tím, že nám přibyli nějaký followers a sledující, tak bys mohl vysvětlit, co to je to PI. PI to je poměr ceny akcie k čistému zisku. Čistému zisku na akci. To znamená, že když hodně ve stiratce, tak ta firma vydělá $10 na jednu akci, že má nějaký počet akcí v oběhu, a cena té jedné akcie je 100,
takže to je 100 a 10, takže to je 100 děleno 10, což je 10. To znamená, že tenhle ten PE, neboli Price Earnings, poměr, rovná se 10. No a průměr, nebo který se bere často v potaz, je průměr právě těch podle toho S&P 500, což je ten index 500 největších amerických firm, tak ten má v současnosti něco přes 20, si myslím. Tudíž tam, kdybychom to zprůměrovali, tak vlastně vy si koupí za tu cenu akcie, si vlastně, nebo ten čistý zisk na akci je, nebo cena akcie je vůči čistému zisku na akci víc než 20násobná. A tady u té firmy to je 15násobná. To znamená, že vy vlastně za $1 nebo korunu nebo euro, co si tu akci nakoupíte, tak vlastně na tu jednu akci připadá víc čistého zisku, než u jiných firm, nebo tady vlastně u toho průměru. Ale tady si opravdu nepamatuju, jak to je u toho. Je možný, že S&P má teďka, já jsem našel March, že mají 27,9. Je to možný, určitě. Tak to už je docela vysoko teda. Takže to jsem jenom teďka dohledal, že je to teda to je docela dost pod průměrem. Jasně. Pak bych tady měl, že furt jako akvírujou, teďka akvírovali nějakou firmu Sovo, taky prostě nevím, co dělali, nějaký vomáčky, polívky, něco, co jsem na to koukal. A snaží se i pracovat na snižování nákladů, takže nějaká jako optimalizace a podobné věci. To jsem četl v nějakém článku, detail neznám, ale v tom článku bylo napsáno, že se snaží jaký inovovat a pracovat. Jako takže si ty obecní keci prostě. Přesně tak. Na to tě už je. Co se týče nějakého shrnutí, to mi teda dalo zabrat, když jsem si to tady tvořil ten článek, tak jsem napsal, že teda Campbell Soup Company je starou, dobře zavedenou značkou, prošla si velkou hospodářskou krizí, přes všechny nástrahy stále existuje a nadále roste. Zajímavost z roku 22 na rok 23 roste na tržbách o 9% a na čistém zisku o 13%. Je to trošku možná, jak to říct, jako přivohnutá statistika, protože ono na ten rok 22 tam byl třeba pokles tržeb, teďka si nejsem jistý, data před sebou nemám, ale jo, že se to nabízelo, že porostou trošku rychleji. Když ti roste inflace, oni prostě jenom zvednou ceny, tak se jim jakoby zvýší obrat. Ano. A tím, že se jim zvýšil zároveň čistý zisk, tak kdyby tam nebyl žádný jiný faktor, co to ovlivňuje, tak to znamená, že to natáhli víc než na tu inflaci. Jo, takže za mě jako dobrý, no. Je to, samozřejmě není to asi do toho úplně all-in, není tam o tom očekávat nějaký výkyvy, tam na to je zrovna firma, kde bych nějaký zásadní výkyv úplně neočekával. A jaký má ticker nebo stranu, který člověk najde? CPB. To zavřel, myslím si, že jo. Takže CPB stojí 42, my myslíme si, že by měla stát 60, je to nudná firma, stejně jako tady ta přednáška o to. Asi by mohla patřit prostě do portfolia kohokoliv. Někoho konzervativnějšího, někoho třeba spoustu. To není konzervativní, prostě podle mě konzervativní v dnešní době skoro je, když prostě jako sleduješ prostě jaký ty, nebo jdeš po těch jako zavedených věcech. Tady to mi přijde naopak takový dynamičtější, nebo aktivnější, protože abys tady tohleto si koupil, tak musíš aktivně jako hledat, protože na ní vlastně jako jinde nenarazíš. A zároveň ten potenciál toho zisku tam je nějaký, ale to riziko je tam i větší a to riziko může být klidně to, že ten trh sice ta akcie může být dalších 10 let podhodnocená a pořád tam bude jakoby možnost pro 50% růst, který ale prostě nepřijde, protože se toho nikdo reálně nevšimne. To je vlastně přesnej opak toho, promiň, že jsem ti do toho skočil, co se děje Amazonu, ten taky je vlastně dlouhodobě nadhodnocený, vlastně z tohoto pohledu toho free cash flow, podobně těch valuačních metod různých. Tak vychází, že je drahej, ale on jako ještě nikdy nebyl levnej. Jo? Možná, že při nějakým výplachu covidovým tak byl relativně levnější, asi nebyl úplně levnej, ale prostě některé firmy můžou být, přesně tak, jak říkáš, dlouhodobě podhodnocení, vlastně to nepřijde směrem nahoru, a naopak můžou být dlouhodobě nadhodnocení. Tak to máš třeba i Coca-Colu a tyhle věci, nebo McDonald's. Tam prostě si kupuješ tu zavedenou značku, ano, ty si kupuješ, premium tam ty si kupuješ větší pravděpodobnost, že to bude v pohodě nějakým způsobem. Přesně tak, no. Což mi přivádí, ty jsi zmínil i tu Teslu, že je kategorie sama pro sebe, tak mě přivádí pro Tesla investory tak od roku 2024, od začátku roku teďka,
tak Tesla je worst performer, nejhorší výkon, jak to říct, nejhůř výkonná akcie v celém indexu S&P 500. Má asi minus 20 nebo 30%, no, prostě je fakt úplně nejhorší. Takže kdo si koupil 1. ledna akcie Tesly, tak pláče. A přesto ji považuji teda já furt, když jsem na ní letmo koukal, žádnou hlubokou valuaci jsem se nepočítal, tak ji považuji za furt drahou. No jasně, že jo. No. A teď mě úplně zarazilo, když si o tom říkal, tak moje první jako myšlenková reakce bylo haha. A teď jsem si uvědomil, jaký jsem vlastně jako kretén. Jo? Nebo jako, no ne, ale že prostě, a to je prostě ta částečná toxicita toho prostě prostředí mezi lidma, který řeší jako prostě ten finanční tyhle věci. Že prostě kdyby člověk jako tady prostě ví, že někomu prostě klesly prostě jako majetky prostě o 20%, já třeba Muska a tahle jako fakt jako nemám bytostně rád, ale prostě jako jak všichni prostě se těší na nějaký prostě typy aktiv nebo tady firem, jako aby jako klesly, jenom proto, aby se průvlo, že měli tenkrát pravdu, jo. Takže jako samozřejmě to asi klesat podle mě ještě by mělo dál do nějaký míry. Ta valuace je pořád obrovská, ale a nevím, to jenom byla taková ta out of nowhere myšlenka. Já to mám taky trochu tak, ačkoliv Muska jsem svýho času, když tu Teslu startoval, tak jsem ho úplně miloval. Tak ty jsi cílovka, že? Ale teďka už to taky mám trošku jinak. Přivádí mi to i na to, co jsi říkal, ty portfolio manažeři, jak tam musí mít ty akcie, který ty lidi chtějí. Tak já jsem taky přišel do té banky, tehdy, když jsem začínal s investováním a ptal jsem se, máte tady v tom, to nebyl index, máte v tom podílovém fondu akcie Tesly? Všichni mi řekli ne. A já jsem tam kvůli tomu nešel, kvůli tomu jsem si nekoupil žádný ten fond a kvůli tomu jsem si založil vlastní, jako u broukera vlastní účet, abych si to mohl koupit. Nakonec jsem to nekoupil, protože tou dobou nebylo jednoduché kupovat frakční akcie. No ale tou dobou by to byl dobrý. Tou dobou bych měl dneska, nevím, třeba 7x od té doby, no. Takže jsem to, i když tehdy to bylo drahý, tak furt to oproti tomu, co přišlo potom, bylo jako, by to bylo super. A tady s tím o tom, jakou disciplínu ta daná akcie hraje, jo, že prostě jsou prostě typy akcí, které prostě jsou opravdu tam, jakoby hraješ tu ligu, je to teď jako podhodnocený nebo nadhodnocený. Jasně, no. A reálně prostě jakoby na druhém konci prostě je 10-100 tisíc prostě analytiků, co prostě čumí na stejnou akci jako ty. Mají to odvětví načtený, probádaný tak moc, že to v životě ty nikdy nezvládneš, mají přístup k Blue terminálu, jehož licence stojí 100 000 prostě ročně. A nikdy prostě ty to nedoženeš na nějakých tady jako trading view, jako vlastních finančních výkazech, kde si musíš spoustu věcí projektovat sám, prostě časově to nejde. Jo, a proto si říkám, že tady ta disciplína jako jo, jako dej to tam prostě na dlouhou dobu, ale jako nebudeš tam často nacházet žádnou jako neefektivitu. Jo, a proto právě je dobrý se vracím k tomu Campbellu, prostě zaměř se na to prostě, co smysl nedává, jo, ale zpátky k té Tesle, tady prostě ta disciplína je to, dokáže Musk a ostatní prostě tomu jet ten marketing jako dobře, dokážou manažovat to očekávání, protože cokoliv prostě na tou fundamentální hodnotou, kde odpovídá to těm číslům a takhle, tak je přesně to očekávání, co by to jednou mohlo dělat, jo. Přesně logika je taková, ano, teď je to drahý vůči tomu, že teď za tenhle rok vydělali, nevím, 1000 korun, ale oni za 2 roky jich vydělají 10 000 korun a s tím už ta cena je prostě jakoby v pohodě. Jo, takže prostě jako je to pak zajímavý a pak stačí strašně malé něco, aby se celý ten příběh zhroutil a platí to oběma směry. Řešili jsme tady rokrát Facebook, že jo, který prostě padal, my jsme ho kupovali prostě pořád dál. Dneska je za $500. Všichni viděli konec a prostě a na nějakých těch, to bylo $90, tak prostě až na 80 podle mě šla. No jo, ale prostě tam tou dobou Zuckerberg řekl, jenom prostě prohlásil, že no, tenhle rok bude rokem úspor. A to je všechno, nic jiného se nezměnilo v těch otočka. A hned se to všechno otočilo. A stejně tak to je prostě na té Tesle, jo, jakmile prostě zlomíš tu pověst toho, že to je prostě ten top performer, tak ohrozíš prostě celý ten růst, co rostl nad rámec toho, co by teoreticky měl růst. Jo? Ale zase to je jako zábavný z toho pohledu, že to je jiná hra, než prostě se tady prát prostě o nějakou mainstream akci, jako je Apple. Prostě zase s armádou těch finančních kvarností
to je hrozně populární, oni nosí takový ty vesty bez těch rukávů. To vždycky si jenom člověk vidí a říká si, ty vole, to sluší. Teď jsem byl v Londýně za jedním kamarádem, co tam pracuje v Barclays. Velmi, velmi schopný, chytrý, pracovitý kluk. A čekal jsem na něj v kavárně prostě tam v tom jednom rakodrapu v tom London City, v čtvrti finanční. A říkal jsem si, tak schválně, jestli přijde prostě v té skurvený prostě vestičce. Asi, že v ní přišel. No, tak. Já mám možná ještě k té Tesle pár jako zajímavostí, když jsem na ní jako v rychlosti koukal, nebo mám 2 myšlenky. První, zkusím je udržet, jo. První, co se týče vlastně toho, co se tam děje, tak ta firma jako reálně, když si odmyslím teďka ty akcie, tak ona furt roste, furt pracuje velmi dobře, furt se rozšiřuje, takže to je dobrý. Jediný, co se tam změnilo a to, co má asi i dopad na tu akci, je to, že přišla teďka konkurence z Číny výrazně, který se daří. Co ale hrozný auta. No to BYD jsem zaregistroval, že jako není vůbec špatný. Promiň, že tě to skáču, jak venčím toho svého malého krásného pejska. Tak velký, jo. Je velký, 40 no, Darcy. No tak jsem venčil Darcyho a vždycky potkáváš prostě v tom lese ty podobný lidi, no a tak jako co taky venčí ty psy, že jo. Tak máte to společný téma, jako no a kolik váží ten váš a takhle ty prostě píčoviny. No a s nějakým pánem jsem se bavil, jako v chytrej prostě týpek. No a ten říkal, no já mám tady známýho, který si teď jel pro nějaký to Baidu auto prostě do Berlína. Dojel tam vlakem, tam měl asi 4 hodiny a zpátky jel prostě asi na 7krát na tom nabíjení prostě. Zpátky na sever Čech asi třeba 8 hodin, jo, že nevím, jestli to prostě byl nějaký vadný klus. Ale že prý to bylo příšerný. Samozřejmě, že to byl asi vadný klus, jo, ale neznám jako, zase takhle do detailu. Že jenom tak pro pobavení. A ono i jestli to bylo v zimě, tak zimáky hraje asi roli, ale tak to je ve finále jako jedno. Jo, ale tak to není repres, samozřejmě, že rostou, ano, samozřejmě. Čím to bylo, nebo co taky může hrát roli vlastně toho poklesu, takže v důsledku toho jim klesají marže. Tesla taky musí jako buď ne, když zlevňovat, jo, tak. No jasně, určitě, jakmile, víš co, když byli prostě první na tom trhu, tak si obecně, když jsi první na trh, tak prostě tam nasázíš ty velký marže a spousta firm udělá ten průser, že přijdou na ten trh, řeknou, ty vole, tak jsem tady sám, tak si tady dám prostě, nevím, plásnu, nasadím to tak, aby jsem měl 40% marži. A přitáhne tím konkurenci. No, ale vím si, že oni, no, to za A, a za B, oni prostě v ten moment si řeknou, aha, tak máme 40% marži, to je takovejhle prostě zisk, nebo takovejhle cashflow, se kterým operujeme, takže můžeme nabrat tolik a tolik lidí a bude to hrozně super a máme to v pohodě pokrytý tímhletím. Jo, takže tam prostě naberou a najednou se do toho začne navádět ta konkurence a oni, aha, tak musíme zlevnit. A tu marži snižujou, ale ten počet zaměstnanců, který se třeba snižuje, nebo je pomalejší. Takže oni prostě hrozně snadno začnou prostě vysoko, pak musí snižovat tu marži. A pořád tady mají ty velký výdaje na ty zdroje, které si nastavili, když měli tu 40% marži. A pak se ti to prostě protne tahle dolů a pak se ty firmy dostávají jako do problému. Takže přesně jak říkáš, jako láká to konkurenci a budou nuceni tu marži snižovat. Tak. A druhá myšlenka, kterou jsem k té Tesle měl, tak bylo, když jsem také občas pomáhal kamarádovi sestavit nějaký investiční portfolio dlouhodobý a tak dále. Je tak to zase ten samý, který se vlastně tak si koupil Martina. Samozřejmě to, co jsem třeba mu říkal, nebo to, co naposlouchal u nás podcastu, tak to si pořídil. Já jsem taky udělal nějaký chyby, takže taky tam má něco naštěstí za málo, kde jsem se splet, kde jsem předtím taky byl takový jako gamblenej, to je detail, ale každopádně si koupil i tu Teslu. A tak mi to tak jako, když jsem to četl, nebo o té Tesle, že jako je na tom nejhůř za ten rok 23 z celého indexu, tak mi to bylo tak trochu líto a pak jsem se říkal, jako, vybral jsi to sám. My máme s Jirou takový postup, jo. A když najdeme někoho a tomu třeba nějak jakoby doporučíme prostě jako nákup akcie. A ta akcie, první případ, potom jako roste, tak poplázáme se na ramenou, zajdeme na kafíčko, hele, dělali jsme to pro tebe, jsme rádi, že jsme součástí tvýho úspěchu. Když ta akcie potom jde dolů, tak hele, kámo, tvoje zodpovědnost, tvoje peníze, my jsme tady vůbec žádnou roli nehráli. Ne, to vůbec, a to se mi stalo s mým bráchou, třeba právě u Disneyho. A mi říkal, ty jsi mi tady říkal o tom Disney, jak to je super, a to je úplně na hovno, jsem na tom mínus asi 20%, tak říkám, hele, jako to je přijde super, můžeš si vybudovat tu pozici pořádně, dokupuj to prostě pravidelně, když se tam na tom fundamentu nic nemění. A on mi říkal, no to já bych dělal, já tu firmu nemám rád.
Říká, to je super argument, tak proč si kupoval ty vole, jako tehdy. Takže občas ty lidi opravdu to koupí jenom proto, že to berou jako krátkodobý prostředek na zbohatnutí a vůbec jako je jim všechno jedno. A pak když je do tvýho a ta firma klesá, tak to je vlastně první, to, co vždycky říkám těm kamarádům nebo i tomu bráchovi, kup si něco, co když bude klesat, tak to budeš jako ochotnej kupovat, protože té firmě věříš. Jo. A ne naopak, ne, že prostě to koupíš a budeš čekat, že to hnedka druhý den bude růst. Jo. Tohle je asi jako první moudrá myšlenka, co nám tady dneska zaznělo od obou z nás. Ale máš pravdu. No. Takže to prostě, když jsem si kupoval toho Disneyho a on klesal, tak jsem naopak měl radost, protože tu další část té výplaty prostě příště fakt si můžu zase dokoupit. A dneska už to mám zelený, jako, protože se to přece jenom jako jednou otočí a i když Mickey Mouse dělá svůj job a ten performance té firmy furt není jako úplně jako kdo ví jaká, ty čísla prostě z toho Disney Plus a podobně jako nejsou úplně kdo ví jaký, tak přesto prostě už jsme narazili prostě nějaký bod. To je přesně ono máš, jako, jak ta cena akcie Disneyho v posledních letech fakt jako prostě klesala dolů a dolů, tak ty prostě jakoby začínáš třeba, když to plásnu, ten pokles začíná, jo? Nejdřív seš nějakým trošku lehce nadhodnoceným prostě měřítkem. Pak ti stačí, abys měl prostě trošku horší, jakoby prostě management řekne, dobře, příští rok bude trošku horší, než jsme čekali. První prostě pokles, jo? Potom prostě se neobjevuje zlepšení, další pokles, jo? A postupně to prostě takhle klesá a nakonec fakt prostě jako už ti v podstatě za tu cenu, na kterou to nakupuješ, stačí, aby ta firma vůbec jako existovala ještě. A už je to odůvodněný si za tu cenu koupit, takže prostě, tak, no. I když prostě oni měli nějaký teď malý zlepšení. Oni měli v podstatě, bych řekl, i nepřesvědčivý výsledky úplně. No jo, ale nebyly tak špatný, jak si všichni myslí. Tak, no. A to stačí. A to stačí na to, aby rostly třeba o 10%. No jasně, protože, a už to je zase jiná hra, už to není hra prostě, že je to, ale prostě je to prostě takhle. A je to prostě nějakým směrem vychýlený tak moc, že stejně jako ze zhora to rychle padá, tak ono to i rychle stoupá, jako když to je úplně takhle dole, že jo, protože tomu prostě ten trh jako diktuje nebo očekává od toho jenom to nejhorší. Ještě jsi zmiňoval dneska taky v tomto výčtu těch firm, nebo i víckrát, Coca-Colu. Ano. A k tomu bych taky mám takovou jako jednu myšlenku k tomu, jak oni neprodávají ten produkt, ale prodávají ti ten pocit, který máš z konzumace toho produktu. Takže ti prodávají ten taky. Tak proto, když se podíváš na tu reklamu, tak tam máš úplně, jak se napiješ tí Coca-Coly a je ti úplně báječně. To jsou všechny reklamy. No a to je taky není jako za posledních jako 100 let, to tady není ale ne, to je jako celkem jako nedávnej trend, tohleto. To si nemyslím. Ne? No ne, tak já nevím, tak taky prostě si kupuješ něco, aby se cítil nějak, jakože, já nevím, představ si, že prostě ti je jako, chceš táta od rodiny, chceš se cítit jako dobrý táta, tak si prostě nevím. Ty řeknu po blbost, koupíš si ty montérky, prostě co nosí všichni ty ostatní otcové, máš toho pocit prostě, že jako, i když ti tomu prodáváš barák, tak mu prodáváš ten pocit, že prostě něco má, to zázemí. Rozumím. A to je prostě i s tímhletím. Jako upřímně řečeno, jako říct, jako že neprodáváš produkt, ale pocit z toho napětí, kdy to je pro boha živýho to samý, ne? Když jsem si tu myšlenku formuloval sám pro sebe, tak mi zněla chytřejš. Ne, já možná to špatně ale jo, jako by svým způsobem máš pravdu. Ne, a já narážím hlavně na to, že prostě, když třeba jsme se jednou bavili o tom British American Tobacco, tak ty si původně to nechtěl kupovat. Jo. Kvůli tomu, že tě štvou kuřáci a nesnáším je. To furt platí, serou mi. Ale tu akci jsi koupil. Tu akci jsem si koupil, protože jsem si řekl, že ať si chcípnou, že na tom aspoň vydělám. Tak tady jsme dostali tu odpověď, ty první otázce. To je jejich svobodná volba, to, že kouří, že jo, to, že se ničí zdraví, takže mě to je úplně jako jedno a nevím, no, nějak jsem prostě k tomu dospěl, že viděl jsem ten trend toho, že ty mladí lidi všude kolem mě začínali kouřit, prostě ty elektronky prostě začaly všichni valit prostě pod stolem. Je to odporný. Ne, hele, já si třeba jako jednou za milion let si klidně i cígu dám, jo, ale víš, co mě nejvíc prostě štve, je, když ty seš v nějaký restauraci nebo kavárně a vedle tebe sedí často někdo vedle tebe sedí, nebudu dělat ty chyby, co jsme dělali minule s tím popisem. A teď tam prostě vidíš, jak ten člověk tam sedí a takhle potutelně, jak prostě ten sáty vytáhne prostě ten IQOS, tam z toho trčí prostě takovej ten... A potáhne si. To, ano.
No. Jo, a ty si říkáš, sneaky, ty nikdo o tom neví, protože tady to vůbec není cítit, ty. Já jsem jednou letěl, naposled, co jsem kdy letěl Ryanairem prostě z Londýna, už nikdy, prostě radši si koupím business class British Airways prostě za cokoliv, jenom abych nemusel tímhletím. Za mnou seděli nějaký 2 Britové, tak třeba 50-60 let, ne? A funilo to tam v letadle? No a právě, že prostě typka, že jo, prostě u okna, nikdo na ní nevidí, tak prostě si tam vzala prostě nějaký ten vape. Nespadli z toho ze stropu nějaký natáhla. Teď to tam vypustila prostě oblak. No a teď přišel ten steward, ne? Takový prostě týpek, který byl vědět, že už to dělá léta, už to fakt dělat nechce. A jenom, jedu ještě, prosím vás, paninko, schovejte si to, nebo bude scéna. OK. Ale jak ti může napadnout, prostě jako, že se kouřit v letadle. Víš co? Seš letadle, takže tam určitě nebude žádný senzor. A určitě se na to nepřijde. Já nevím, jak jsem se k tomu teď zase dostal. To nevadí, protože já mám k letadlům taky vstup. Zaregistroval jsem totální průsery Boeingu v podstatě od té doby, co oni přišli s těma 737 Maxama. Jestli jsi zaregistroval. Já jsem si dělal modílek. Vůbec nevíš, to je už několik let, tak oni přišli s inovovanou 737, pojmenoval to 737 Max, s tím, že... A je to maximálně dobrý. Je to maximálně na hovno. Protože oni se chtěli vyhnout tomu nějakému složitému certifikačnímu procesu, tak to brali prostě jako jenom jakýsi upgrade, vylepšení prostě té 737. Přičemž tam bylo spoustu věcí jinak a dokonce i ovládání pro ty piloty bylo trochu jiný, bylo tam nějaký nový funkce a kvůli tomu jich pár i spadlo, protože oni nekontrolovatelně začali stoupat nebo klesat, nebo teďka neznám přesně detail. Je to s lidma nebo v nějakých... I s lidma, no jasně, normálně to prostě poslali k zemi čumákem, takže čuňákem. No ono proto od té doby podle mě tak máš na těch, když si bukuješ letenky, tak si tam můžeš vybrat takýma letadlama, chceš letět takýma, ne? Jo, teď jsem na to viděl včera nějaký jako screenshot na tom na Twitteru. A že tam přesně někdo prostě měl jenom ty Airbusy a ty Boeingy, žádný tam jako, no, jasně, aby nechtěl. To se ale vůbec nedivím, protože já mám teďka, opravdu těch věcí je několik. Já nevím, jestli se zaregistroval Alaska a Aljašský Airlines, že se jim tam upadly dveře nebo otevřely dveře za letu, to se nezaregistroval, taky byla kauza. Normálně se jim, nevím, jestli upadli nebo otevřeli, letěli s otevřenýma dveřma prostě. Ne, oni chtěli vejpovat, tak se nastavřeli. Tak to jsem taky čuměl, jsem říkal, tyhle, tak to je masakr. A se mi líbil potom nějaký vtipy, který byly reakci, protože... A jak to dopadlo s těma lidma? Přežili to ty, co byly? Jo, myslím, nevím, jestli byl nějaký zranění, jako přežili, to bylo v pohodě relativně. Tam asi byla asi nouzově přistáli, asi byla trošku zima. A detail neznám teda, ale to bylo, tohle, viděl jsem i na Twitteru prostě nějaký video, fakt jako tam někdo natáčel otevřen dveře letadla, prostě letíme, prostě pohoda. A někdo si z toho dělal prdel. A protože Aljaška, já nevím, jak to je, Alaska Airlines, budu to vyslovovat asi takhle, tak oni jsou pověstní tím, že zaměstnávají LGBT tyhle ty... Prostě neříkej, už nechce se stříhat. Tyhle ty lidi. Minule jsme jednou stříhali, můžeme přiznat, ale jako jenom asi 2 vteřiny. Stříhali jsme, protože jsme k tomu byli maximálně donucený. A já jsem právě viděl nějakou reakci od nějakého Američana, tuším, a právě tam jako říkal, hele, že Alaska Airlines měl ten problém a jaká bude reakce ty airlinky a on tam byl, let's hire more gays. Prostě, takže tak to mi přijde, že byl takový spojený, protože v té Americe taky jsou, je tam taky tlak na ty velké společnosti, korporáty, aby zaměstnávali tyhle typy lidí, že jo? Ne. Mám to utnout. Dobrý, takže tím je pověstná tahleta aerolinka. Tomu máš. Ne, Filipe, ty ne. Jiří. Ne, typy lidí. Typy lidí. No se nebudeme pitvat. Jak to myslíš? Lidi tohodle toho... No. Vyznání je špatný, veď? Jak se to řekne? Já tě v tom nechám. Sexuální orientace. Tak. Což vlastně nechápu, jak tvoje sexuální orientace může mít do prdele vliv na to, jak seš kompetentní a protože měla být kvóta. No jasně, že to nemá. Na to, jako kolik stewardů v Airlines prostě má být jako teplých. Jako nevím, tak tohle to vzniklo na základě té domněnky nebo toho, že třeba když prostě si byl jiný sexuální orientace, jak tě nezaměstnali, okay, ale no. ve výsledku... Teďka bude kvóta. No a teď, no to je hrozná blbost, že jo, protože každý prostě, a to nejenom jako v těle profesích,
ale pokud prostě máš kvóty na kohokoliv, a ten člověk je v tom třeba fakt dobrý a dostal by se tam jak sám. Tak bude mít pocit, že tam je jenom kvůli kvótě. On třeba bude vědět, že to je za ním, ale všichni si budou říkat, že to je kvůli tomu. Tak no. Jo, a je to hrozně dehonestující vlastně, jakože ty jim vlastně říkáš, že bez toho byste se sem nedostali. Jo. Přesně tak. A jako podle mě obecně je takový jako, ale zase třeba se pletu, ale jak je hodně populární jako takový ty group identities, prostě to, že je hodně teď v módě prostě přesně selektovat ty různé skupiny lidí, co jako jsou třeba v minulosti byly utiskovaný a je hrozně špatně, že se to dělo, ale ty jim přisuzuješ automaticky prostě to, že vy jste oběť. A vždycky budete prostě zvýhodnění, protože jste oběť. Jo, a mě by to třeba jako uráželo trošku, jo. To třeba mi řekni svůj názor, možná to je odbočka, ale moje guilty pleasure poslední dobou, když to nemám co dělat. To zní docela teďka, že jsem dostávám na ten kejlet. Ne, tak prostě jakoby občas, nebo nemám co dělat. Bo ty vyjídáš anonymní okno. Ne, ale samozřejmě, ale jakože a dám tam YouTube. No a jako díval jsem se, já jsem nikdy jako nevařil, ne? Ale dívám se, občas mě baví se dívat na toho Remziho, až se řve prostě nějakýho prostě odtasla někde. No a tam náhodou rozhovor s nějakým takovým tlustým starým prostě jakoby šéf kuchařem, který naopak prostě jako u něj začínal ten Ramsay, víš co ten, jak všechny Gordon Ramsay, no jasně. No, nějak Marco White se jmenoval a to byl týpek, který jako prej jedinej jakoby rozbrečel toho Ramsayho, ne? No a tam se ho ptali, jako, no prej z toho se řval jednou tak moc, že se rozbrečel. A ten týpek říkal, no to bylo jeho rozhodnutí se rozbrečet. A oni, jak to myslíte? On se prostě rozhodl, že pod jako reakci na to, že já mu tohle řeknu, že bude brečet. To není moje vina. A já jsem si říkal, to je kokot prostě, jo. Ale pak se na tě zamyslíš a řekneš si, on vlastně tím, že že řekl, že to bylo jeho rozhodnutí, tak vlastně to rozhodovací právo, tu nějakou prostě bytostní suverenitu, nebo prostě jako schopnost rozhodovat se sám za sebe a nebýt oběť, tak on mu to dal. Jakože on řekl, bylo to tvoje rozhodnutí a to znamená, že ty nejseš jenom nějaký prostě jako noskle, kterýho já můžu svévolně ovládat tím, že na tebe budu řvát, ale ty ses prostě takhle rozhodl. Takže prostě jako něco, co může znít na první i na druhou dobrou jako hrozná urážka, tak vlastně podle mě bylo jako mnohem jako lepší. Jo? Nebo spíš naopak jako uznání, nebo jo. A přesně proto si myslím, že třeba když třeba i s dobrým úmyslem, já věřím, že spousta lidí, co vymýšlí ty kvóty, tak samozřejmě konají jako jsou to třeba jako hodný lidi, co jako to myslejí dobře, ale prostě jako tlačení těchto lidí, prostě těch skupin, celých skupin lidí do toho, že jsou oběti a že oni to měli v životě vždycky těžký kvůli tomuhle tomu. Absolutně zbavuješ jakýkoliv individuality za ty jejich jakoby osobní těžkosti i v jiných věcech, protože jako když seš teplej, tak prostě můžeš mít problém třeba, nevím, s kouřením, něčím jiným, co ti jako ovlivňuje. Tady tohle to je jenom prostě jedna část té prostě palety. Ale ty jim prostě vsadíš, celý život je hlavní, tady to je to hlavní a je to pohodlný, protože na to reaguješ jednoduše. Uděláš nějakou kvótu, natočíš prostě nějaký film, jsou to jenom prázdný gesta, jo? Stejně tak prostě jako do jistý míry nějakých zemích jako rasismus, tím zase neobhajuju to prostě jak, nevím, u nás prostě jakoby, jak, třeba když byla tenkrát výluka NHL asi před 10 lety, a u nás hrál nějaký ten černošský ten hokejista a prostě ty retardi z tribun na něj řvali jako opice, jo, takže vlastně jako ono tyhle ty jako tady s těmi asi jako by nevymizí. Každopádně, když ale to tady jako to není odpověď na to. Není řešení to, abys udělal kvótu na množství černých hráčů jako v týmech, že jo, to je prostě úplná debilita. Tím bych to asi takhle shrnul. A když se ještě vrátím k tomu Boeingu, ono zdaleka to nebyl jako jediný průser, který měli. Já si uteču od témata, jsem se omlouvám. Ale vůbec nevadí. Tak tenhle ten 737 Max, o kterém jsme se bavili, tak další problém, taky pár měsíců zpátky, tak měl třeba zaseknutý pedály od směrového kormidla. A to je v pohodě, ne? To je podle mě úplná pohoda. Potom Boeing 777. To je jenom kludvítko. 777 model, tak během odletu nebo vzlítání, tak mu upadlo kolo. Jo, to jsem viděl. A zdemoloval několik aut prostě. No to je stejný, když teď v té Gaze nějak tam schazovali tu humanitární pomoc a nevřel se tomu padák a zabilo to asi 10 lidí. To není vtipný, ty vole. Ne, já to nemyslím, že to je vtipný. A směješ se tomu, ty vole.
kdyby se slyšel, ty vole. No dobře, rychle pryč. A potom ještě poslední průser, teďka nejaktuálnější, asi z minulého týdne, tak další Boeing, tak v tom článku to pojmenoval jako nosedive, že padl prostě čumákem asi při přistávání, teď jsem jistý, video jsem neviděl, a 50 lidí bylo zraněno, dokonce jeden byl v nějakém těžkém stavu, jako. Takže opravdu bych se nedivil teďka, a i ty aerolinky to skutečně dělají, já jsem ani nevěděl, že to zatím dělají, nebo že to už dělají. A naprosto ten krok chápu, že si můžou, že dávají cestujícím na vybranou, kterým modelem vlastně poletí, protože dřív, když si někam letěl, nebo aspoň já, tak jsem vůbec nevnímal, jestli to je Airbus, Boeing, co to je za model, bylo to úplně jedno, ale od té doby toho průseru s těma Maxama, tak začínám vnímat, kterým letadlem letím a mám z toho třeba nějaký pocit. A to si myslím, že je ohromný problém pro Boeing a má jediný štěstí, že operuje prostě v té military sféře. Military a i v oblasti, kdy není taková konkurence. Prostě máš tam Boeing, Airbus, pak máš nějaký mini, hned, prostě ano, máš tam nějaký mini prostě takže výrobce. Takže kupujeme akcie Boeingu, protože teď je všichni hejtí. No, buď, ale já si myslím, hodně? Já jsem vůbec nekoukal na čas, já jsem sledoval jenom, jak se ta firma vede ve skutečnosti, podíváme se. Ale tam si myslím, že musí přijít nějaký velký, nevíš, jaký má ticker? Ba, ano. Musí přijít nějaký velký třesk, že prostě musí padnout buď CEO, nebo prostě se tam musí fakt vstát něco velkého, protože to je jeden průser za druhým, to je prostě tragický. Ale od ten covidový crash v roce 2020, tak tam byly all-time high, kdysi bylo 442. Před tím crashem to bylo nějaká, šli třeba na 340 a vycrashovali v covidu na 94 plus minus a dneska jsou na 182. S tím, že předtím, než přišly tyhle další průsery, tak byly 262. No. Takže furt jsou relativně nízko proti tomu all-time high, ale nedivím se taky tomu, neočekávám nějaký brzký návrat teda úplně na all-time high, protože ty aerolinky ruší objednávky některých modelů, taky jo, objednávají kvůli tomu Airbusy, nebo upravují ty čísla z těch objednávek. A takže Airbusu? Ty jsou na all-time high, to jsem koukal. Ty mi právě zaujaly, že do těch bych jako možná i šel, i když to je evropská firma, tak ty jsou na all-time high, nepřekvapivě. Jo, takže my jsme se mohli podívat na ten Boeing. Boeing v průserech. Mohli a mohli bychom se podívat i, taky jsem zaregistroval, o čem jsme se bavili v nějakých dřívějších dílech, Match Group, jak jsme se bavili o Tinderu a podobných věcech. Ty byly na all time high 170 a teďka stojí 33. Taky. Ještě jednou mi zopakuj. All time high Match Group 170, dneska jsou za 33. Jo, takže na to jsem tam měli někdy za covidu, ne? Nechtěl jsem to říjen 2021. No jasně. 2021. No ne, díky covid. No vrchol, to bylo někdy takhle, ne, když už byly ty inflace. Ale to jsem nechtěl jakoby tahat úplně sem, ale když jsme to nakousli, tak proč ne? Tak toho bych si chtěl taky jako udělat analýzu toho, protože minimálně ten cenový pohyb, který přišel, tak byl docela brutální a myslím si, že ten trend obecně toho online seznamování jako furt platí a furt bude jako na vzestupu, protože nedokážu si představit, že by najednou se tohoto přestalo a ta konkurence tam taky žádná velká není, nevím, asi ty čísla nevím, tak na první dobrou. Tak si můžeme dát domácí úkol a na příště říct, co si myslíme vlastně o tom Boeingu, a co si myslíme o meči. O Tindrech. Ale jako na druhou stranu, jako co si o tom Tinder myslíš? Je pod tímhletím? Tinder je pod tímhletím, no. Co si o tom jako myslíš? Já si myslím, že obecně ty lidi nejsou úplně schopní se seznamovat jako kdekoliv jinde a ten trend a to, že i za to budeš ochoten platit, abys nějakou takovouhle aplikaci mohl využívat, prostě je jasně daný a to jasně, jako nemění. Takže no je to ta komoditizace toho datingu prostě. No, a to takže jasný, že to je. Tak jakože konkurence v tomhle je vysoká, ono to není tak těžký tu aplikaci udělat, ale je těžký tam dostat ty lidi, že jo. No, a jasně, no. Ten Tinder má ten benefit, že prostě se o něm lidi baví v podcastech. No. A je to obecně ano, na našem podcastu to stojí. Je to obecně zavedená prostě firma a když se řekne prostě online dating, tak se ti prostě představíš si Tinder a vlastně nic jiného. Všechno ostatní je prostě úplně hluboko daleko někde pryč. Je to něco, když byly Netflix jediná streaming platforma. Přesně tak. To samý, když si řekneš prostě, jdu se koukat na Netflix, nejdu si pustit
film, že jo, nevím, co prostě jdeš koukat na Netflix, to je taky prostě, a to už taky jim neodpářeš, oni prostě na tom pojedou Jasně, furt. no. I když ten obsah to bude vlastní horší. tlačítko na ovladači a takhle, no. Tak, no, což si taky teda může zaplatit, má tam i Disney. No, jasně. ale jasně. To je další prostě věc, že taky si jdeš věci vygooglit. Jo, to jsou, když si teďka představíš to, co všechno ty lidi říkají, nebo to, co ti vlastně přišlo úplně koukat na Netflix, vygooglit a podobně, tak no jasně, no. to si jako to vyhrál, jako ta firma. Tak vem si, že třeba když se můžeš říct, že jdeš, nevím, s vysavačem, jdeš vysávat nebo luxovat. A Lux je ta firma, že jo? Jo? No jasně. Ani nevím, že Lux je firma, ty vole. No byla, když si... Electrolux. Nevím, jestli to je ono, jo, aha. To není asi ono, ne. Jo. Ty vole, tak ty tady něco říkáš, že nevíš, co to je, vole. No ne, tak možná, že jo. Jo, tak jestli je stará, to je ona. No, ale to, ne, teď jsem chtěl říct zase něco hrozně studoveně chytrýho. Ale to ne. A radši to bereš zpátky, jo? Ne, co ještě nějakou starou firmu, co jsem chtěl říct? Jo, ne, úplně co jiného. Dneska jsem byl u veterináře se psem a tam má takovou obrovský prostě ten plakát a tam jsou různý ty plemena. A tam je vždycky jméno jako ten důvod, jak to vzniklo. A Doberman, prostě ty psy, co ti prostě rozcupujou, tak si to jmenuje podle... Počkej, to jsou hodně hezký psy. Tak prostě, nebo, ale můžou. Můžou tě rozcupovat. Tak to je podle nějakého výběrčího daní, jaký Josef Doberman, který prostě vybíral dost brutálním způsobem. A nevím, jestli toho psa měl a podle toho pojmenovali. A nebo jestli prostě ten pes ho pak tak připomínal, že ho pojmenovali takhle zpětně. Retrospektivně. Nevím. A v tu chvíli neměl jméno ten pes. To plemeno. Tak třeba se mu říkalo jinak. Jo. Třeba jenom Man. ale že se jmenuje podle tady tohohle toho. Vznikla ta firma, jo? 1919. Takže 19. Švédská firma. Švédsko 1919. Cool. Jo. Já mám podle mě Electrolux lednici. Vlastně všechno mám Electrolux. Asi i myčku, i pračku, ne, to mám Toshibu. To je japonský, tak oni se specializují na ty low income jako oblasti. Přesně. No na druhou stranu ta myčka je pěkný shit, teda tu jsem musel už rozebrat. Tu si Bosch, myčku. No asi bude lepší, no. To je lepší. A prej nejvíc předražený je to Miele, že prej to je značka totálně jako nahon, že lidi si to kupujou, protože price tag je prostě vyšší, tak čekají, že kvalita bude taky, ale není. Taky další myšlenka. Bejt prostě nejdražší je taky vlastně super. Protože ty lidi očekávají, že to prostě bude nejlepší, tak si to jdou koupit. A ospravedlní si to. Znal jsem kluka na vejšce, který říkal, a to je docela dlouho, takže tou dobou ta cifra, co řeknu, byla docela velká. A jeho filozofie byla, že po škole, když půjde do práce a jestli mu nedají minimálně 70 čistýho, tak to už je lepší nic. Kdo? No jeden spolužák býval. Spolužák, jo. No a pak začal makat za 25 prostě. Takže jako ono, jít s tím, že jsi jenom nejdražší, tak jako není úplně ta nejlepší jako strategie. Ne, ale u těch firm v podstatě jako Apple taky nasadil ty ceny a prostě šel tím, že prostě my jsme nejlepší, prostě se to připlatíš. No, a těch firm je víc. No prostě. ale musíš začít, podle mě nesmíš začít tímhletím, jakože rovnou jsem nejdražší, jsem nejlepší. Podle mě právě musíš tím začít. Tedy když tím nezačneš najednou zdražíš, tak jak to ospravedlníš? Ty prostě na ten trh už musíš přijít s tím, stojí to tolik, prostě sorry, jestli to nechceš, tak to nekupuj, no to nemáš, tak si sráč. Víš, jak to myslím? Vím, jak to myslíš. Prostě ale... máš tu image toho, prostě jsem prémiovej. A jo, taky můžeš tím. Jsem drahej a sorry jako. Prostě jsem dobrý. Sorry jako. Je blbý, když jsi drahej a je to na hovno, tak to je docela jako blbý. Ale mně se to líbí jako tenhle ten přístup taky prostě. Tak nejsem pro všechny, no. Spíš ještě jako tím lepší pocit, jasně, tím lepší pocit máš. Jo. No a jsme zase u toho prodávání brandu nebo produktu, že ty prodáváš i pocit toho, že ty seš ten, co tam jako spadne. Víš co? Takový ten pocit, co v Mekáči nemáš, ale nějaký drahý restauraci máš. Mekáči máš taky dobrý pocit, ale chodíš do Mekáče? Hele, většinou tam chodím jenom s Richardem, to je kamarád, se kterým jezdíme vždycky na road tripy po Balkáně, takže cestu třeba jedeme jenom fast foody. Vždycky si přijedu a úplně se mi ze sebe samotného chce vracet. No, na druhou stranu, teď jsi to přesně pojmenoval. Ohromně přidaná hodnota Mekáče, podle mě jsme to tady nezmiňovali. Nebo já to dělám jako ty, já se tě zeptám. V čem spatřuješ nejvíc přidanou hodnotu McDonaldu a v čem vidíš na něho úspěch? Ty určitě budeš mířit na to, že to všude chutná stejně. Nebo na něco takového. No, ano, ale možná bych to pojmenoval tak, ty seš
někde v neznámém prostředí a je to ta jistota, víš, co čekat a víš, že tam prostě vždycky budeš mít ten cheese. Nebo budeš tam mít možná tu trošku jinou lokální nabídku, ale budeš tam mít 80% toho, co je všude stejné. Mě hrozně napadá, tady to stáhnout prostě na jistý skupiny lidí, ale nemůžu to. Takový to, že víš prostě, co tam bude. Nic. Já si vůbec nechci představovat, co jsem měl na mysli, nevím to a jsem asi v pohodě s tím, že to nevím. Ne, tak tohle byla trapná vsuvka, to se nestříhne. Nebudem stříhat, tentokrát už ne. Tak tohle podcastu se nestříhá, to je autenticita. No ale víš, co si říkám zase zároveň, že představ si, že už jsi ve světě, kde je mekáč, nějaký další fast foody a ty si vymyslíš další, jakože... Máš to těžký, no. No ale jakože, proč to vůbec, jakože máš spoustu, třeba v Americe máš ty Wendy's a Dunkin Donuts a tyhle ty věci. Ale už je nemáš po celém světě. Ten mekáč máš prostě všude. Až na nějaký úplný výjimky, tak je prostě všude a to je ten ohromný benefit, jsi rozšířený úplně všude, jedeš na dovolenou do nějakého státu, kde to neznáš a máš tam prostě nějaký různý pochybný prodejce prostě street foodu a nebo nějakou restauraci a ty potřebuješ negooglit hodnocení a menu, máš to ještě v blbým jazyce, nerozumíš a vidíš mekáč, to je úplně mě třeba se rozzáří oči, já mám teďka hlad jako prase, já nehodlám nic hledat. Já si prostě jdu najíst do mekáče a pak možná si někde v klidu zjistím, která je tady dobrá restaurace a co tam mají a pak tam půjdu. Ale asi ten mekáč má tu ohromný benefit toho, že tam ty víš, co čekat. A to je podle mě jsme to ještě jako nezmínili, dnešní epizodu sponsoruje McDonald's a Coca-Cola. Ještě to bylo super, že nás mekáč sponzoroval. Jo no, protože máme výtlak přesně takový, jak oni potřebují. Celosvětové. Kamkoliv na světě přijdeš, tak máš tu jistotu, že tam všichni na pláži poslouchají prostě investiční terapii. Ale ještě si vlastně zmínil vlastně followers a podobně, tak taky bych možná využil toho, chtěl bych poděkovat, protože my jsme předminule zmínili toho, že taky děkujeme jako za follows, já nevím co, tak nějak jak jsme to zmínili, tak to najednou hrozně vyskákalo. Ty lidi asi to možná poslouchali, neklikli to, takže teďka máme přes 177, co jsem koukal, což je relativně málo, ale je to hezký, že to roste a víš co, hlavně já jsem hrozně překvapený. My vydáme díl, který je takový jako úplně, že si říkám ty bláho, tak to se jako docela divím a nemáme žádný unfollow. No protože ty lidi už úplně zapomněli, že to follow dali, že jo? Protože už to vůbec sledují. Takže teďka jsem si možná vykoledoval nějaký unfollow. Ale... Teď jsem připomněl lidem, to jsem zapomněl. Ale takže jako z toho jsem nadšený. Novým hlasem, Míro. Já jsem dostal více do feedbacku na to, že tvůj hlas se hezky poslouchá. Jo, tak to je hezky. Já jsem říkal, že to zní líp nahraný než v reálu. Ne. Tak já se budu snažit a budu ještě jako hezky intonovat. Četl jsem taky zprávu nějak spojenou asi i s Trumpem, mimochodem tam se chystá jako jaký dobrý comeback v Americe a jsem zvědavý, jak dopadne, ale v USA chtějí zabanovat TikTok. Jo a prej ten bývalý ministr financí Mnuchin tak dává dohromady skupinu lidí, kteří by to vykoupili. Jako skupinu investorů, co by to... No teď si vem. To už je hotový? Ten zákaz, jo? Tak to jsem nezaregistroval. No ale oni, dobře, tak v tom případě, jestli to takhle je, tak oni musí vlastně to prodat nějaké americké společnosti nebo někomu a předpokládám, že to nekoupí nějaká skupina maníků z ulice a koupí to nějaký korp. No jo, jenže tam máš antimonopolní zákon. Přesně tak, takže kdo se jako nabízí, že dokáže koupit takhle velkou firmu, prostě takovejhle brand, jako nebude to Campbell Soup. Musí ti to nějak dávat smysl. Extrémní plot twist. Tak jako mě tam dává smysl prostě někdo z té velkých technologických firm. Meta to být nemůže, protože tam máš antimonopolní prostě nějaký regulace. Nebude to žádná z těch velkých. Tak mě by hrozně zajímalo, jako jak to dopadne. Mě by to třeba plně sedlo třeba Google nebo prostě Amazonu nebo někomu tak. A sedlo by ti to, protože už mají prostě v tady tomhletom obrovský jako panství a tohle to jim jako nedovolí, když dostávají obrovský pokuty za to, že třeba by koupili něco mnohem menšího. Jako, já si myslím, že tady to stejně je nejlepší zpráva prostě pro Metu a takhle. Na druhou stranu oni to můžou někomu prodat a nějak se tam prostě vytvoří. No to se stane, jo. To jsem o tom jako, že to prodají a vlastně jako reálně tam ta struktura bude prostě jenom trošku jiná, ale ty koneční vlastníci třeba ne, že by budou stejný, ale bude to provázaný nějakým způsobem, nebo to bude plechovka, co si kupuje licenci od toho čínského toho, jo, jenom bude splňovat nějaký jiný věci. A uvidíme, no.
Ještě mi napadá, my jsme podle mě v minulém díle se bavili o těch bitcoinových ETFkách, ne? Ještě jsme nevěděli, že budou schválený. Je to tak? Minule Podle mě jo. Takže už jsou schválený. Bylo to v lednu. Od té doby jsme měli. No jo, posledním dílem jsme tím začínali, takže jsou schválený a od té doby máme Bitcoin dneska nebo byl i na 70 tisících dolarech, byl na all time high. A teď je nějakých 68. Při tom schválení byl 40? 40 něco, no, 44. Takže boomers mají docela pěkný zhodnocení teďka. Jasně, já jsem přemýšlel nad tím, protože oni ty objemy jsou tam obrovský. Teď před pár dněma byla rekordní miliarda prostě čistého vlivu do toho. BlackRock už má víc assets under management Bitcoinu, než má MicroStrategy, tedy ty firmy, co to dělají už. Ta ne formou ETF, ale delší dobu. No a já si říkám, do jaký míry tohle to jsou opravdu, protože moje teze vždycky byla ta, že z krátkodobého hlediska to takový vliv mít nebude, že spíš se prostě stane to, že z dlouhodobého hlediska, až se začne přidávat do těch portfolií, jakoby těch normálních lidí v tom 1%, že z ty penzijní spoření v Americe jim to tam budou zařazovat i finanční poradci a zprostředkovatele, tak tohle to je ten long term prostě push, co tam bude ta základní poptávka, co tam bude přicházet každý měsíc, co si tam ty lidi spoří a to ten trh bude nést, ale že krátkodobě to ještě bude chvíli trvat. Pak se najednou ukázalo, že tam prostě toho vlivu je strašně moc. A mě by hrozně zajímalo, kolik procent z tohohle jsou opravdu jako lidi, jako klasický investoři, co neměli kryptopeněženky a takhle. A teď prostě konečně do toho můžou tahle jednoduše zainvestovat. Ale kolik z toho výtlaku jako nahoru. I třeba skrze ETF jsou prostě lidi, co reálně prostě takový ten dominový efekt, jo? Že to nespadlo tak moc po těch ETFkách, jak se říkalo, tak vlastně se najednou sentiment, ne, tak vlastně to poroste. Jo, a je to takový ten, jakože to roztočený kolo a ono se snowball efekt, ono se může ukázat, že prostě naopak fakt 80% jsou toho nateklo, je jenom spekulativní kapitál na to, že teď do toho všichni ty peníze prostě nalijou, jenom přišel jako v jiný čas. Nebo se může ukázat, že tohle jsou opravdu lidi, co do toho celou dobu chtěli zainvestovat a nemohli. Nebo jsou to prostě jako firmy, co do toho zainvestovat vůbec jako nemohli, protože v účetnictví to nemohli ten Bitcoin mít tak, aby jim to vyhovovalo. Jo? A otázka je, jak tohleto všechno se přelije potom do zbytku toho trhu. Je tady prostě názor, že se to nepřelije, protože z těch ETF ty lidi nepřejdou na to Ethereum a na další věci, ale já si prostě myslím, že velká část toho, co tam je, vlastně vůbec není boomers, nebo jsou to nějaký boomers, ale jsou to vlastně i prostě nějaký vlivy skrze ty ETF, který prostě, jak skrze ETF, tak skrze klasický prostě nákup Bitcoinu, tak je to ten spekulativní tlak, který se potom přelije dál. Ale teď třeba jako před pár dny, tak prostě spousta lidí jako mi psalo, hele, Bitcoin. Jo, jakože lidi zase o to nezajímají. Jo, takže myslím si, že jakože postupně ten zbytek toho trhu kryptoměnového bude ten Bitcoin outperformovat nebo překonávat. Ale jako fakt zajímavá doba pro to pozorování. No, každopádně si myslím, jakože v momentě, kdy třeba ta Fidelity investiční korporace zařadila prostě lidem do konzervativních portfolií v Americe, že by tam měli mít 1 až 3% Bitcoinu a pro spoustu z nich stačí, aby si klikli, že chtějí all-in-one ETF portfolio a budou to tam mít automaticky, což je obrovská zpráva, jo, protože jako Bitcoin a prostě kryptoměny, to je až strašně malá třída aktiv, že prostě tam, když zapustíš tyhle těch pár věcí, tak to je hrozný pump nahoru. Stejně Wells Fargo a další banky řekly, OK, našim klientům ty ETF taky budeme nabízet. Takže prostě, jako já nevím, jako podle mě jako je tam spoustu problémů regulatorních, ještě prostě spousta těch, teď třeba nějaký 2 senátoři napsali dopis, že už nikdy nesmí vzniknout ETF na Ethereum a na další věci kvůli tomu, že ty ETF na Bitcoin jsou tak úspěšný, že to je prostě ohrožující. Takže těch regulatorních turbulencí tam bude strašně, ale z taší perspektivy pro boha živýho je prostě jasný, že to ti ráčí čím dál tím víc prostě větší a větší adopci, minimálně co se jako investování do toho týče. Takže long. Z dlouhodobého hlediska long prostě tyhle aktiva. No. Co se týče obecně jako Bitcoinu a pokoření toho vždycky maxima, tak vždycky po tom, co Bitcoin prorazil to all time high, maxima, no, tak vlastně letěl významně jako nahoru. Asi nevím, teďka jsem nekoukal, jako jestli to bylo hned, nebo jestli tam prostě chvíli tak jako se tam cukal. Tak ono zpětně to vypadá jako chvíle, ale reálně tam taky byly propady. Tak, ale potom se rozjel, vlastně v ten moment se pak vždycky rozjel jako ten nejvyšší nárůst, no, takže dost možná se může teďka stát, že bude spoustu lidí, kteří tam ještě nejsou a doteďka to nekoupili, protože jim vlastně ten Bitcoin nedal moc šanci do toho vstoupit. No,
Takže on prostě jel furt nahoru, tak třeba budou zase čekat a ono se může stát, že prostě ta příležitost jako nepřijde a pojede to furt a až pak najednou prostě bude úplná manie, protože musí kapitulovat ten poslední člověk, co odmítal nakoupit, aby se dosáhlo toho maxima. Přesně tak, takže jsem docela zvědavý, co nás v tomhletom ohledu obecně jako s kryptoměnama čeká, protože historicky to vždycky bylo jako šílený po proražení toho all time high. No. Souhlas. Tak co? Už to ukončíme? Já vůbec nevím, jak jsme na tom jako časově, protože jsme tady dlouho kecali mimo záznam, takže za stolik toho potom mě nemáme. Nevím, jak to vypadá. To není jako úplně moc, no, ale asi klidně to kašlem, no. Ne, ty jsem v tom bodě, že mám pocit, že jsem si hezky popovídal. Že jsi řekl všechno? Asi no ne, jo, ale já už jako... člověk nikdy, ale... Taky jako nic moc nemám. Uvidíme, no. Uvidíme. To tady zavřu. Jo, to byla ta Schillerová, ne? Jedna všechno. We will see. No, možná bude comeback taky, ne? Ale jsem koukal na předvolební průzkumy a vypadá to docela jednoznačně. Je to hrozný. Já nevím, kdy vůbec jsou volby? Myslím si, že za rok a půl asi, jo. Tak no. Nebo za rok už možná. Uvidíme. Teď si přišel o follower s tím, že jsi řekl svůj názor na Tomáši. Ne, tak já to asi měním. Andrej je frajer. Andy. No, dobrý, tak jo. Tak. A kde sedíme? Děkujeme. Ještě jsme neřekli vůbec. Říkali jsme to na začátku, že sedíme v Sitport Studio. Děkujeme za pohoštění. A děkujeme teda určitě za to, že nás posloucháte a odebíráte a tak. No, je to dopamin pro naše smysly. Děkujeme. Zdar.